Takže zdar borci, já vás vítám u dnešního videa a dneska se spolu podíváme na živitelku. Já jsem Papouch a vítám vás na kanále Jdu do dílny. Takže jako každý rok jsem se rozhodl, že pojedu na výstaviště do Českých Budějovic, kde probíhala živitelka 2023 a jako každý rok musím říct, že to tam bylo naprosto super. K vidění tam bylo spoustu traktorů, různé zemědělské techniky, viděl jsem tam nádhernou rybářskou pramici, slepice, krávy, ovce, květiny, proutěn zboží. Nemůžu zapomenout ani na mý dva oblíbené pavilony, pavilon myslivosti a pavilon rybářství. Viděl jsem tam hromadu věcí, které absolutně netuším, na co slouží. A samozřejmě jako správný výleťák jsem si tam nezapomněl dát pivko a řízek jako sloní ucho, který jsem nemohl ani dojíst. Nicméně, myslím si, že než abych vám povídal, co všechno jsem tam viděl, tak bude daleko lepší, když se na to tady spolu podíváme. Tohle video bude natočen v trošičku jiném formátu, ty videa budou prostě sestříhan za sebou a já to víceméně nebudu nijak komentovat a nechám vás si užít tu atmosféru, která tam na té živitelce vlastně byla. Teď už nezbývá nic jiného, než si načít pivo, možná nějaký chipsy a užít si sledování. Zatím se mějte, borci. Ty krávo, to je hustá záležitost. Malé, má pásy. Nabídneme se školu. Tak, jde jich už pojď, si... Thank you.
Hele, to je ten váš drtič. Tenhle, viď? Jdeme, Peťko. Jakmile se zastavíš, teď je povalí a je musíš chutit. Hele, tamhle bude to jídlo. Hele, co to je? Jdeme jíst. Co chtěla paní? Tak chtěla dvě dvanáctky, ale vzala si asi dvě desítky tam dali a teď on tam položil ty dvě dvanáctky a říkám, já si dělám na větlu. Teď nad paní si tam má, kam je to teda brala a šla. Jsi měla vzít dvě? Dobrý den, já se vás jenom natočím, já se stavím cestou domů. A máme čabajky, palivo, nepalivo, je více palivo. To je v ní, to víš Jo, dostaneme co zadáčo, jo? Tak, jestli to rozmyslíme teda. Jestli to ještě rozmyslím. Jo, zavoláme. Dejte nám leták, jo, zavoláme leták. Náš agent se vám ozve. Náš právník se vám ozve. Nepotřebujete kotel? Je kotel, babička by třeba kotel. Jo.
Tak vememe jeden. Že babička by chtěla kotel s polikarbonátem. Hele, co to je, tamhle to modrý? Ferrari. Je fakt, že jo? Ferrari. Začal ty vidět, tak ferrama. Hele, sleduj ten traktor vlevo. Ten je hustý. Ultra. Tak tam to můžeš, můžeš to naplnit maximálně tamhle ten závěr. Hele, ten dron tamhle, Peťko. Jo, jak stojí. Jsi amatérku, ty nemáš ten dron, ani si netrolo se asi pět. Ale protože je to z kopce. Blata, teď to tam píšou. Protože je to z šicí. No to chceme. Když to miluju, tak bych mohl být celý víkend.
kdy se bude vrátit zpátky. Regulus. Napí čerpadý ruka? Tepel, no. Oni jako nejsou to úplně nejlepší čerpadla, ale mně se třeba líbí, jak ta venkovní jednotka jako vypadá. Jo, to je pěkný. Má hezký design. Mají tam bombony. Hmm. Bombony? Hmm. Hezký. Zjistím trošku, když se neřeme slavit. To je pak, já jsem amatér. A konce radši nevystavuji. No, zaplať pambu. I když nevím, tak jako kde oni vzali ty lupeny zadarmo, že? Oni asi nemusí vystavovat, víc, on byl dostupný. Jako. A kont. Jdeme takhle a jdeme tam. Ale mobilní kurinky. To vaše dcerka půjde. Půjdem vpravo? Alpa. Jaká Alpa? Juhu. To je no. Kde se courají vaši? Ne. Jo, tamhle jsou. Se necourají vlastně. Vlastně ne, my se couráme. Kde to? To víš. Vidíš mě zase u tom díra? Co píš? Nějakýho najdi. Tadle. To je kombajn, lásko. Takže to má jako líp vychytaný. Jo, něco najde určitě. Ať si můžu aktualizovat tu, víš co. Výstavní sleva. No jasně, že chci. A ten jeden bych měl vyslovat na náhled. Tady je pěkný ten Raptor, tam je dobrý, on jak je vysoký, že prostě když do něj něco dáváš, víš co. Nebonečně šel. Čelní panel je hustý. Jsi sebou? Jak to vypadá? Za mnou?
Dobrý. Dělej, že řídíš, hečo. Jak bys vypadala? To je hodně dobrý. To je hodně slušný. Řidičský průkaz. Písek, písku řídíš. Tady písku. Máte nástupní ten. Nechtěla řídit tvoje auto, to by chtěla řídit, jo. Tady si jenom sedám. Pěrka, páčka. Muflon. Ty vole, tohle je drsný. Jsou prasečí, no. Udělej mu fotku takhle, jak tam je pod těma parohama. Počkej. Hele, ty mý valíce. Nebo bambus. Rakitník máme na zahradě, nejbližší se dva. Já vím, jak je. Čau. Tyhle to je hrpka, šáhni na ní. Jsi heboučka takováhle, jo? Ty jo, to je úplně jak to. Šáhni na tu kožu. Na tu kožu. No to je úplně takhle heboučka, viď? Ježišmarja.
Je horko, viď? To bude musí být vedro. Tady jsou nějaký ty zakrslí, ne? Že tohle je jejich maximální velikost, víš co, to už je dospělý zvířátko. Prostě. To oproti tý bílý, víš co? Taky taky bych si dovoloval, kdyby byli takhle malí. Tak už mu to řek, tak pojde. To opočívám. To je úplná mrtvá dámhle. Pardon. No, to mají zbarvení jak zajíci tyhle. Thank you.
Tyhle ty jsou nejlepší. Koukám na ně. Ty jsou úplně výborný. Nedvárnička. Ty jsou skvělý. Ty chlupáči. Vy si koupil místo psa domů. Jsou barevné jak činčela. Ty slepičky, ty chlupáčky. Agresor. Na králíky se koukala? Jo. Ježiš, tyhle ty. Kde jsou vaši? Tam jsou malí. Takže, Jakub Stok, Vysoká Nízero, Liberecký kraj, tak Eďa Pinarčí, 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 Eďa
třeba jeden chtěl v Bradici. My jsme to viděli včera v Mlesku a je to super, něco podobného, tohle to takový. Ten tam jezdí jako do Bradic. To je úplně výborný, to mi přijde jako skvělá záležitost. Až budu starý, tak si tohle koupím. Fakt, budu tam vozit basičku pěkně vzadu. To se jich bude víc, tyba. Jednu pasičku, tyba. Hele, golem. Vůbec jsme netrefili ten pavilon z myslivosti a z rybářstvím. Sudy sauny. No, že to má Tomáš to první. To ne, to ne. Tady můžete. Oni mají tohle to právě. Tu vedle, tu vedle mají. Trika. To ne zrovna, se mi líbí tohleto. Jo, tady je zase lovecký simulátor, ne? Ale on tu není. Ten člověk tu není. No, není ten člověk, ale nechá se tady. A nebo si musí k tomu? Ne, on ti musí dát tu flintu. Dinosaurus. Thank you.
co? Mikro je super, no, akorát, že prostě začíná třeba na 60 a vejš, no. Třeba tady ty, co kouká s tím táta, víš? No tyhle ne, tyhle třeba jsou levnější, ale obecně, jakoby, ty třeba vycházejí okolo těch 60 litrů, jakoby, no. Já vůbec. Tamhle jaký pejsek, koukám. Já to tam vystavuje. Viděla jsi tu sovičku? Sovičku. Jo, dále, jo. Podvedle na mě někdo mě zjistí. To se to snaží zlítnout. Jo. Thank you.
se dává, ty živa se dávají úplně do toho nejhoršího. Ty tam jednu měli? Zabili. Chci s ní poradit. Chci jít právě. Chci s ní poradit. Mám je právě problém toho většinou, jak se vyklazuje. Jsem chtěl jít tady a podívat se. Jdem na ně. Tamhle ten je drsnej. Ten, víš co. Hele, docela dvě se mi tu líbily. Předvedu. Tady ty rytiny na tom paraži jsou taky hrozně zajímavé. Okolo kterého kurníku? Tady, mobilní kurník. Ne, ještě nešli. Kde ten jak přivezou, vypuštěj? No četli jsme ten billboard, ale nešli jsme okolo něj. To by bylo úplně hustý. To je dobrá věc. Oceněno zlatým klasem. Já jsem Jirko makal každý den do večera a dneska Tak, tohle bude pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že se vám video alespoň trošičku líbilo. Doufám, že se uvidíme zase u příštího videa a zatím se mějte, borci, zdar.